Ahoj děti, podíváme se na stranu 62. Ta je nadepsána zlomky úvodní seznámení. Prohlížím horní žlutý rámeček, zde to úvodní seznámení je provedeno, ale já se raději podívám na video, kde to bude podrobněji. Takže, co je zde? Kruh vybarvený. Jeden kruh jedna. Zapisujeme pomocí číslice jedna. jedna. A pozor, Kruh je rozdělen na dvě části. Jedna část je zabarvená, jedna ze dvou částí, jedna polovina. Aha, a teď to nějak zapíšeme. Aha, tohle bude ten zlomek. Takže tomuhle říkáme zlomková čára. A číslo, které je nahoře nad zlomkovou čárou, nám vždycky říká, kolik částí je zabarvených. No a to číslo dole je počet částí, na které je ten kruh rozdělen. Takže jedna zabarvená část ze dvou. Jedna polovina. Tak, jak se to bude vyvíjet dál? Rozděleno na tři, jedna třetina, zabarvená jedna část ze tří částí, na které je ten kruh rozdělen. Teď by tam mělo být ten zápis. Tak, jedna část zabarvená a ten kruh je rozdělen na tři části. Čili jedna třetina, jedna část ze tří stejných částí. Kruh jsme rozdělili na čtyři stejné části, jedna čtvrtina zapisujeme nad zlomkovou čárou jednička, protože je jedna zabarvená část, ale ten kruh je rozdělen na čtyři stejné části, takže jedna čtvrtina. Stejný kruh rozdělujeme na pět částí, té jedné části říkáme jedna pětina a zapisujeme jedna lomeno pěti. Jedna šestina kruh je rozdělen na šest stejných částí, nad zlomkovou čárou je jednička, protože jedna zabarvená část a ten kruh je rozdělen na šest stejných částí. Takže si asi postupně představíme jednu část ze sedmi, stejných částí jednu sedminu, zde máme osm stejných částí, jedna vybarvená, jedna osmina. 9 stejných částí, jedna vybarvená, jedna devítina. No a ještě jedna desetina. Jedna část z deseti. Kruh je rozdělen na deset částí. Tak tady je ještě jednou ten celkový přehled. Pokud je jeden celý kruh, jedna jedna část ze dvou, jedna polovina, jedna třetina, jedna čtvrtina, jedna pětina, jedna šestina, jedna sedmina, jedna osmina, jedna devítina, jedna desítina. Tak a podíváme se na cvičení jedna, kde si to vyzkoušíme. Přečteme si zadání, kolik kruhů nebo jaká část kruhu je na obrázku znázorněna. Správnou možnost označte křížkem. Ačko. Vidím tři celé zabarvené kruhy. Žádná část. Tři celé. Tři. Béčko. Vidím jeden kruh, který je rozdělen na dvě části. Takže tady nejsou dva kruhy. Tady je zabarvená zeleně jedna polovina. Jedna část ze dvou. Cčko. Žádné části. Celé kruhy. Čtyři celé zelené kruhy. Dčko. Pozor, části. Kruh je rozdělen na 1, 2, 3, 4 stejné části. Je jedna část zabarvená, jedna čtvrtina. No a tady, počkám, jsou tady tři kruhy, a nebo jedna část ze tří stejných u jednoho kruhu. Ano, jedna třetina. Řešení? Máme to správně. Takže jsme se seznámili Trošku se zlomky a ukázali jsme si, jak se zlomky zapisují. Rozumíte? Já si myslím, že ano, a pokud ne, tak se podíváte na další cvičení.